Čau, zdravě Jimmy, zdraňte z Medlánek, spíš Řečkovic teda. A tímhle videem tě chci upozornit, že chystám mixtape. Mixtape se bude jmenovat Na návštěvě, bude tam na tracku, budou tam super produkce, super texty, super hosti, budou i super koncerty, pokud dojdeš, ale musíte dojít všichni. Takže konec roku 2011, čekej mixtape Na návštěvě.